Ahoj bando, ahoj koreláci, vítejte u našeho dalšího videa. Jak jsem sliboval, přišly papírky na DNA testy. Takže máme nějaký další video do sekce jak na to. Ukážeme si, jak odebrat krev pro DNA testy. My tady máme, nebo používáme firmu na Slovensku Slovgen. Můžete si to vygooglit, nebo dám i odkaz na tuhle firmu dolů pod video. Kdybyste náhodou chtěli služeb této firmy využít, sídlí v Bratislavě a jsme s nima spokojení. Takže na začátek asi všechno. Každopádně chceme poděkovat všem členům, to je jasná věc. Kdo by se chtěl stát členem a podpořit tenhle ten kanál, stačí kliknout dole na tlačítko připojit se a vybrat si ze tří úrovní členství. Kdo by nás chtěl podpořit, samozřejmě odběr i se zvonečkem, like, koment a nebo samozřejmě jsou linky ještě dole v popisku videa, takže něco si tam můžete vybrat. Můžete si koupit náš merch, máme tam nádherný trička, hrnky a tak dále a tak dále. A nebo mícháme vlastní směs pro papoušky, 5 kilovky, 10 kilovky, posíláme jak do Čech, tak na Slovensko, takže čiňte se, bando. Jdeme odebírat krev. Červená. Nejlepší je, když jste na to dva, no. Jeden drží. Je to tam vidět. Jeden drží a chytnete si tlapičku. Nejlepší je injekce, normálně do injekční stříkačky. Můžete i normální jehlou, ale není to dobrý. Tohle to je opravdu ostrý a krásně na poprvé to uděláte. Tak a teď si chytnete ten drápek a má tam takový polštářky. Ano, se to bude vidět, no. Takový polštářky. Tak, počkej prdelko. Trošičku pomáčkáte. Já jsem asi neudělal dostatečně, ale... Asi jsem to neudělal dostatečně. Počkej prdelko. No. Už to bude, prdělko. Tak, vzorek je odebraný. Můžeme vyměnit injekci. Doufám, že tam na té kameře bude něco vidět. Konečně, papíry. Dobrá. Je to lutino. Budeme se modlit, aby tahle ta lutina byla sameček, protože máme na objednávku. Počkej, prdělinko. Tak. Počkej, prdělko. Tak, máme.
No počkej, prdelko. No už to bude. Tak, doufám, že na videu bylo něco vidět, co je zlato. Vlovačku máš. Jenom obal z toho. Ahojte. Tak, máme to za sebou, máme to za sebou, máme další video do sekce, jak na to konkrétně, jak odebrat vzorek krve na DNA testy. Otestovali jsme si tři malinký. U té jedné Lutino tam nám jde hlavně o to, aby byla samec, takže uvidíme, až nám přijdou výsledky. Ty si pak ukážeme samozřejmě. Nejlepší na tyhle ty testy, co jsme zjistili, někdo používá klasické jehly na šití, ale tyhle ty jehly do injekčních stříkaček jsou úplně nejlepší, jsou krásně ostrý, takže opravdu začíná jemňoučká bodečka a máte hned vzoreček. Nejlepší je ten odběr dělat opravdu ve dvou lidech. Máte na to klid, jeden drží korelku, vy si akorát chytnete ten pařátek a jsou tam takový, snad to bude na tom videu vidět, takový polštářky, do toho uděláte jemnou dubku a krev je odebraná. Tak doufám, že tohleto video k něčemu bylo, že jsme vám zase v něčem pomohli, pokud ano, lajkujte to, komentujte to, čím víc lajků, komentů, odběru i se zvonečkem, tím ten náš kanál roste nahoru a můžeme pomáhat víc lidem s korelkama. Kdo by nás chtěl samozřejmě podpořit, linky najdete dole pod videem. Mějte se krásně, stříháme už video, jedna část je hotová z naší dovolený, takže se asi počítám ve středu, můžete těšit. Mějte se fajn a u dalšího videa. Ciao.